Nazdar! Řeknu ti, že jsi tam chyběl. Situace je zlá. Jak to? Jsi byl. Hola! Mě to ujelo, ty vole. Hovno, to jsme nevěděli. Mě to ujelo, já jsem se zbudil, já jsem neměl jít spát. Marťo, a co si myslíš, jaká jsem se dostal? Já vím, to by to taky ujelo, ale bych měl dostat na pocáno. Podívejme se na to. Já jsem si musel vystát a říkám, já přibyl! Hej, zbylej! To jsou kameru dále vyvádíš. Já jsem jí tam takhle připravil, tohle jsem si zbíral to. Obrála se pláká, že to Já taky nejsi. Tamhle! Kolik jsi dorazil? Hele, máte rum někdo? Martine, to nás musí natáčet. Dobře, ať někdo na tom bachu. Já jsem to zle nemyslel. Už jsem taky v kameře. Tak to pošli dál, ať to vypijou. Jak je možný, že jsme se trefili v okopec vedle? To bylo schválně. Co jaký? Hele, Příbo! Přežijeme víc. Marťo! Ty skály, ty jsou hele, pojď si, ty jsi byl jsem. Tady jsi červený. Jdi do prdele. To bude video. Normálně. Tak dělá. Dělá dole od spodin. Ne, hejbej s tím nebo. Ale puška. Ne, příbu bychom mohli vyslat jako nejméně unaveného dolů pro nějaký alkohol. Teď potřebuji. Prosím tě, vypni ten krám. Ale Martine, sedí zády, tak se jde. Já jsem to usmánce při celou dobu. Takže jak to uděláme? Počkáme na Rastu? Asi jsem v životě vůbec. Takže teď nemůžeme... Takže teď nádherný výhledem. To hovno bylo tlačeno s chutí. Na té nejvyšší skále je prostě taková Nebudeš smrdět, jo? Ale a tam na jedné skále je taková ten prohlubeň, něco jako jsou ty hrdce, ne? Jo, tak tam je taková ten prohlubeň, co je To máš nějaký program tam? A když ty, co jezdí za skálám, to mají praxi. Jsem takový, jo. Ona tak špatně? Průběžně, vždycky já jsem to připravil dělat záběr. Jo. Zatím odpočíváme po namáhané nestupu. Jak prší. Já jsem rozepsal? No. Teď jsem to ještě svítil, jestli to mohlo zamrat kapacit? To máš informace s ním, po celých nebo Bere a... Ne, bacha na to. No, jen si přežujkuj. a máš 630 snímků a aha. Na detail, tak jo. Já ho zahodím. Já ti za to nemůžu. Ty vole, že jsem se nesehnul dřív do prdele, to mě štve, ty jo. Koukám na přímku, co tady vyvádí. Normálně jsem vydám vařič a hořil to na čmítku. On to vzdal. Jo? Jak myslíš, že by to bylo ohřázo? Co? Na čmítku.
Martine! To jsou ty nechat tam nehle Martine! Co to lekal zmysl litr tý koly? Tady je. Víš, co to tam dělá za zlo? Jo? No to ultračervený záření, to dělá hrozný zlo. Co ty tady furt horolezčíš ty? 4. No, tam nejdeme tak akorát. Pojď. Jak se ten krám vypíná? No proto. Ty! Jdi pryč! Co to piješ, Martine, proboha? To nemyslíš vážně? Mě umří pro Krista pána. Marťo, natoč mu to jako zít, co mu roste na zádech. No z tý kole, ne? To je takový podraz, o toho jsem skutečně nečekal teda. A ti nezaskočí, víš, že to je taková brčola. Musím zaplašit žízeň nějak, ty jo. Velký. Co říkáš? Dáš si lunch meat? No, dám si, hned do něj jdu. Dobrou chuť. Tehňu. Je spokojený, že Leží. Si dáváš, co? Zásoby na zítra. Máte zájem o lunch meat? Není problém. Ukaž, který. Chce někdo To cibuli? bude dobrý. Chce někdo cibuli? Je démon, ten bratr. Jděte. Martine, máš sebou ty Už to sežral, tu sušenku? Martine. Nevnímá, teď je zabranej do činnosti. Martin, máš sebou ty věci? Jsem to. Skočte! Jdu, no. Vy tam nahoře, pojďte dolů a hned. Po hlavě, ne po nohou. Po hlavně! Ono je to jedno. Zaměř si nás. Ale až neskočíte se mnou na tu plošinku. Za 20 sekund? Tak dá si počkat. Nazdar, já jsem se schovala. Něco ti tam svítí, červené, co to je? Neublížíš nám? To je zaměřovač. Za chvilku půjdete. My půjdeme za mnou, padáme. Půjdeme do okénka. Tady právě Opatrně, Petře. má pozice, Je to vynikající. Škoda, že nejsem ze spoda. to můžeš pít. Ano, tak vydrž. Vinde, já se vyčurám. Nevydrže, ale ty jo. Je měkkej. Víš, jakou má fyzičku po Ty. celodenním túrování, jo? Jsi byl vždycky šikovný. Jo! Jak jsem celý den se Nezabrněli kolena? Dobrý den. Dobrý den. Ty drobné. Brýle, máš? Máš brýle? Okno, počkej, brejle. Co? Nemá. A rozjeď to ale. Rozjeď to. Dobrý, ty vole, švejrá, dostaneš. Došel benzín. A ty král. Slejzání ze stroje. Pan Kawasaki. S krátkým měkkým. Kawasaki s krátkým měkkým. No, na výbušní, že každý rok musí upravovat ten vršek. Je, pravda. Je to...
Co tam hledáš, člověče? Tady je zeď. To je všude zeď, jo. Tady jsme akorát chtěli spát, ale Drobek říkal, že jsou tu pryzní poušť. Zdar. Já taky mám Já mám takový pocit, že už asi netáhl alkohol. Já jsem jediný dal. To bude dost alkoholu. Ať ho nepil. Ať ho pil. No, Že by jsem šel až za zeď. ke slovu. To já. Ukaž, Peťo, ať na mě videa. Ty měl jít takhle hodiny, ne? Říkal se rozje. Ke mně. O kurde. Jako hodiny nechodí pospátku nikdy. Ne. Ne. Máte nějaké japonské hodiny, ne? Sluneční. Ty taky ne, ty. Jenom když byl rozbitý. Pro příslušníky veřejné bezpečnosti pendrek, židlička, 11:44. Si kecal. Kdo já? Jo, jdem čená nebo co? Marťo, co ti tady byla za čísílka? Pípni do nich nožem. Tou chodbou? Tuhle tu tyč, tamhle tu tyč a dát to pod okno a tam jsou přeštíplým dříve. Aha. Do 6 metrů se dostat. Po tyči. Říkají, sebevrah Buffalo Bill. To není Buffalo Bill. Máš špinavou čočku, Martine. To je mladěs. Marťo, na tvoje zdraví. To je do dna, jo? To do dna není. Málem jo. Rektoře. A je. To se bude nezrá hospoda. Wow. A vždycky do toho. Rektoře, pak tam ještě jedou. Jak tyčkejte někdy rozkošně postavoj, protože nikdy v životě nemrdaj. To nenatáč. Uchovej imunitu, va. To je zlý tohleto. To bude střídat přímo. Do máru. Tady byl, tenhle. Máš nějaký zvuk na něm? Já. Slza pro aura. Slzinka. Já už se dřel o skály. Marťo, já ti takhle podběhnu. Jsem se právě rozhlížel, jak zítra půjde. Ludo, počkej, neuklíze. Já se dohodnout, jestli pojedeme teda v tu jednu nebo až v tu 4. Když vyjedem třeba... Na růžek, ne? No, ale když vyjedem v 10, tak si myslím, že za 3 hodiny to stihnu. Kolik je to kiláků? Já bych odešel do Tučap, ty vole, bych jel Ale nevíš, že si jede. Jede. Jede, ale je to brzo, v 10:40 nebo v půl 12 jede. No vidíš. Předem domů někdy ve 2 hodiny, ty vole, můžeme to trávit za Martine, Já bych šel taky na ten čas, a brzo. Já se stával v půl 8. A pojedeme tím autobusem, abychom museli skejt někde v hospodě, v táboře, protože do půl druhým na vládu. ty vole, furt je to lepší, než sedět.
On je otravnější než já s foťákem. Zaostříme. Ježišmarja. Marťo, na zdraví. Na zdraví, Marťo. Tady máme vědeckou poradu. Intimní koutek tady je. Tady je to dneska intimce. Ale Marťo, nechci ti vyhazovat, ale promiň. Sexy bombonky. Jak se řekne, říkám se středně daleko. Ale stejně útočí na tebe. Paris? Je třeba poznamenat, že on pije čistý rum.
jak nahrát. To se nahrát nějakou lidovou. Inquisitor. Já smíří. Obšivný sport. Jo, na konci tam byl. No to pravně mi vypadla trsát. A to on tam hraje? Kde tam umíte Jarona? Myslíš, že Martin Příbor na sebe, že tažený technikem, ne? Jarona Aljašku za 50. Jsi za 50, co? Dobrá. Až Jarona Aljašku zavítá k nám a hromadu zlata já zase mám a šampaňský víno si dosru dám. Až Jarona Aljašku zavítá k nám, až Jarona Aljašku zavítá k nám.
Já to Puchyřovi ukazovat nebudu. Knoflíky, lás. Já jsem to měl vytažený teďko, no. Čau, to nevadí. Čau, Big Beat. Se mnou duo. Uděláme už kytarové trio. Světě mají i v lednu je, jak máji. I v lednu je, jak máji. S tebou, s tebou, s tebou, s tebou. Ale já jsem chtěl ošimnout písničku jako krásný. Martine, to je krásný. Máš tak hluboce do očí. Knoflíky lásky. Ty jsi šmuk, ty vole, zpívej se mnou třeba. 100, 3, 4. Chtěl bych být medvídkem a z výkladní skříně koukat se ven. Oh, chtěl bych být, jo, medvídkem a z 10. patra vypadnout. To je lepší, jak no.
Chtěl jste to zvednout? Já jsem tam volal, když to byla budka. Hašek nahrad, hašek. Kdo neskáče na níček, hop, hop, hop. Hádali se o čepici. Ale všichni jsme to viděli. To máš zapojený? Celý svět čumí. Nevypli jsme to, Martine. Já bych ti chtěl říct teď pár filozofických záležitostí. Oni tady kecají, prostě